žába, no, to je, to je hodně zajímavá zkušenost. V podstatě asi ta nejzásadnější v mém životě. To byla taková jakoby tečka zatím věřím a přechod do stavu vím. V podstatě svět kolem vás, jak vnímáte, se začne rozkládat na jednotlivé částice. Vidíte nejdřív, jak proudí energie ve všem kolem vás. A pak, jak když do toho foukne vítr, se to celý rozplyne. Pixel po pixelu. Jste všude a všechno. V jedné nanosekundě se rozletíte po veškerým. To není ani vesmír, to už je za vesmírem, za realitou, za veškerou iluzí, to, co popisují třeba v některých filozofiích jako nirvána nebo samádhi, tak je to taková ochutnávka tohodle, kdy jste najednou všude a všechno a v naprostém pochopení všeho.